Jak přivést děti ke zdravé stravě plné ovoce a zeleniny? Pomoci by mohl nový program určený pro žáky 1. stupně základních škol s názvem Adoptuj si svoji jahůdku. Děti si tak budou moci ze sazenic sami vypěstovat zdravé mlsání. Program Adoptuj si svoji jahůdku je součástí projektu Ovoce a zelenina do škol. Pro děti 1. stupně základních škol bylo v letošním roce vypěstováno přes 40 000 sazeniček. Cílem tohoto projektu je vytvořit hlavně pozitivní vztah dětí k ovoci a zelenině, tím, že dítě bude mít svoji rostlinku, jahůdku, o kterou se bude starat, bude jí mít tak více rádo a odměnou pro ní budou potom sladké plody, které může s chutí sníst. Tím, že bude o rostlinku pečovat, zlepší se tak i dítěti vztah k živé přírodě. Společně se sazeničkou obdrželo každé dítě také návod k péči, občanský průkaz jahůdky a zapichovátko. Připravovali jsme se na jahůdky, samozřejmě jsme si povídali o jahůdkách, měli jsme tady vlastně i akci s naší partnerskou společností, kde jsme se dozvěděli něco o zdravé výživě, měli jsme projekty ochutnávky ovoce. Myslím si, že to je úplně úžasný nápad, protože děti se nenásilnou a hravou formou naučí, jak se starat o přírodu, jak vlastně se starat i o své zdraví a myslím si, že si pak váží práce i ostatních lidí. Ta jahůdka se bude jmenovat Mia. Moje jahůdka se bude jmenovat Petřík. Pěstujeme doma rajčátka, hrášek a pažitku. Moje jahůdka se bude jmenovat Rychlý růst a bude mít jahůdek. Jahody se pěstovaly na školním statku v Opavě, kde se o ně necelé 4 měsíce starali studenti zemědělské školy. Jahůdky mohou být žluté nebo červené barvy a pokud se o ně děti budou dobře starat, mohou plodit až několik let. Nela Štefanová, Televize Praha.